Někdy se v televizi stávají takové věci, že prostě třeba nepřijde host nějaký a pak se hledá náhradník a vlastně nevíte vůbec, s kým budete mluvit, s kým budete mít tu čest. Takže to je přesně moje situace mimochodem. Takže mám tady někoho na drátě, nebo mě s tím přepojej a uvidíme, kdo to bude. Halo? Halo? To je Ano. Nazdán. Čau. Já tě sedu, ty to vedeš teda, kupujeme. Počem teda, ty máš navíc. Mám veď. Zloubej, ty jsi zlovený v Hollywoodu. Mám na to blbý jméno, večer. Máš vníkaní. <laughs> Čau, patře. Já ti zrovna vědím. No zdar, pojď, sedej. Děkuju za pozvání. No nemáš vůbec záč? <laughs> ty o něm ani nevíš, pape. Ne, nevím. Ty jsi se pozval sám? Tak trochu. Nebo jak to bylo? Dostal jsem milé pozvání od vaší produkce. To je krásné. A říkali, Přijď, Jindra o tobě neví. Jindra, jind... Bude mít radost. Jo, to mám radost, to mám radost. Patrik Hezucký, ikonický bavič a moderátor s nezaměnitelným humorem. Ranní show moderuje s Leošem už skoro čtvrtstoletí a nedávno oslavil padesátku. Můj rádiový kolega přišel nečekaně na návštěvu do Cool Talks, tedy pokecou, kam zveme lidi, který mají co říct. Patriku, ty jsi měl by už někde na chalupě. Jsem slyšel v rádiu, že jedete s Leošem, že jste včera skončili. Ano. A že konec. Jako ne na dobro samozřejmě, ale že jedete prostě na prázdniny. Já myslím, že víš něco víc než Ne, že to nevím. Všechno je, jak má být. No, my jsme se letos člověče domluvili, nebo ne domluvili, ale shodli na tom, že vlastně nikdo nikam jako moc nepojede, že Aha. vlastně žádný velký cesty nebudou. No. Um, úplně pravda, teda u mě to není, protože my se chystáme do Itálie, Aha. ale máš pravdu, 90% času bude na chatě. Ale já jsem slyšel ještě v rádiu byly takové jako zmínky o tom, že jste původně chtěli i snad vysílat, ne? Kvůli té koroně, že abyste s těmi lidmi jako byli, nebo prostě aby, abyste se to jako vynáhradili, protože nikdo neví, co bude, jak, jak tohle uh, to bylo? Ne, bylo to spíš proto, že uh, nám chybí peníze. Jasně, jo takhle. No a proč jste se teda nerozhodli vysílat? Jako no, vám to neschválili. Protože nakonec ty peníze přišly, jako by, takže, takže dobrý, takže můžeme mít prázdniny. Hele, jak vlastně eh, hrajou velkou roli peníze? V tom, co děláš, v tom, Já myslím, co děláte s Leošem. Jako u každého peníze prostě potřebuješ samozřejmě eh, takovýto období, kdy si musíš za každou cenu koupit něco drahého, to pominulo. Je teda u tebe fakt, že... U Leoše eh, nebo spíš u tebe, nebo mě, se o mě. No, jasně. Protože, Nemůžu být mluvčím, uh, Leoše, ale je fakt, že zase, když potom uh, vstoupíš do manželství, jo, Aha. tak uh, to je taky docela drahá věc. No to zcela jistě, to zcela jistě. <laughs> Hale, dě, když jsi, ty jsi vlastně do něj vstoupil kolik je to let? Tři? Čtyři? Uh, je to rok. Počkej, to je rok? Rok. Aha. Aha. Jak to změnilo tvůj život? Jak se cítíš v tom jako? Uh, cítím se skvěle. <laughs> Jsi se směl zeptat, to se musí cítit skvěle. No ne, já nevím. Já bych já řekl, musím, musím. Já to ještě zase sebou nemám. Tak dal jsi se jako na čas samozřejmě? Čím, čím to, to jako bylo? Hledal jsi spíš, nebo nebo ty partnerky jako nebyly, to ono, prostě, co jsi hledal? Taková kombinace. Kombinace. Kombinace toho všeho. Uh -huh, uh -huh. A ty nejsi ženatý, protože jsi homosexuál, nebo protože nemáš dívku? <laughs> Já, já, nejsem homosexuál a dívku mám teda. A nejsem s ní ženatý zatím. A není to kluk, ta dívka. není to kluk. A ne, proč ne, můžeš? A můžeš... No, počkej, a ty jsi, to se jako o mě někde říkal? Ne, ne, já mi to jenom zajímalo, že jsi říkal, že nejsi ženatý. Jo, takhle, ne, no tak nejsem ženatý. Já možná se na to opatrný, jako opatrný, víš co? Buď opatrný, protože nikdy nevíš, na jakou mrchu můžeš narazit. No, to je pravda, no. Hele, já mám holku pět let a je pravda, že už jako je ten čas takový, že, že jsme se už dostali párkrát do takové situace, jsme se řekli, jako co s tím teda dál budeme dělat. Že vlastně jo, jsi tak... jsi takhle jako sedli. No, a ty jsi se, tak co s tím teďka nech, budeme dělat? No ne, tak jsme si jako řekli prostě, hele... A, než, než vidíc... a nečeká tvoje přítelkyně na to, že jako přijdeš domů no, jak a... to, možná čeká, to já, to já samozřejmě nevím. Tak ona je mladší, ona je o deset let mladší, že jo? Aha. O kolik takže, je mladší? Takže je 12. Věc? to si podle mě možná začal brzo, to je. No tak jako, hele... Poptávka určuje nabídku, že? No, jak myslíš? No, anebo nabídka určuje poptávku zároveň. No, ne, je to tvoje věc, je to tvůj život. Okolik je mladší tvoje, tvoje manželka? 19. 19. A v pohodě? No tak ale mě 50, že jo? No je, je, platí tam to, že vlastně si tu ženskou můžeš tím způsobem vychovat vlastně? Já nevěřím tady na tyhle ty, jako že si vychováš No ne, v, v uvozovkách, ale to Jednu... jsou tvoje 50. No. Můžeme vlastně v rámci toho teďka jak se spavím, o kolik je mladší a tak dále. K klasicky tak... prostě zbohatlické. Přátelé, 6 hodin 12. února 2020, před 50 lety, se narodil Patrik Jezus. Je Můžete dopředu říct, jak našim super posluchačům. Bě... Ano, dostal. No, já, nos, jako jo. Defilovat různí lidé dneska a že sem do studia budou chodit hosté. Fakt, jo. Ano. Od teď až do 9. Věřitelé, jo. <laughs> to bych si nepřál. To není moc dobré. To se jako hrozně vážím na Leošovi, jak to vidím, jako z, pozice toho pozorovatele, jak on jako si ty svoje kolegy jako umí i hýčkat. Ty jsi dostal hodinky, hodinky. Jo, já jsem dostal hodinky. To máš je tady u sebe? Mám je tady. Tak jasně. Rolexky. To je hezký, ne? To je jako takovýhle kolega. Je to se... pěkný, ale e, není to špatný. <laughs> já si to pamatuju, ten vůbec, jak jsem přišel říkat, říkal, Paťáku, ty jsi dostal hodinky veď. A první, co bylo, že jak to jako ukázal, že jo. <laughs> jo, jo. Ale už uh... to pořád opakuje, že padesátiny jsou jako v jeho očích prostě největší narozeniny pro muže. No jasně. Takže on se tak jako uh, choval vlastně celou tu dobu. Tak jako, že muž... prostě je to něco mimořádného. Jasně. A nemyslím, že to dělá kvůli sobě jako, že se blíží ty hranici taky. Jasně. Tak jako mu přišlo vhodný dát nějaký jako lepší dárek. Jasně. Čekal jsem teda, že dá něco za milion, ale. <laughs> Když bychom se vlátili úplně jako na začátek, Patrik Hezucký přichází do rádia. Ono, Aha. už jsme slyšeli tu, tu story. To už je hodně dávno. Teda, je to ale. hodně dávno a slyšeli jsme tu story z mnoha stran. Je ještě něco třeba, co si nikde vlastně jako neřek, nějaká vikantérie nebo spíš nějaký takový pohled, který třeba ještě si nikde jako neříkal. Jak jsi se vlastně na tu Evropu dvě dostal, co, kdo ti vlastně pomohl? Jsou tam třeba lidi vzadu, který si nikdy nezmiňoval a byli hrozně důležitý v tom, že jsi se odstnul na tom místě potom proti tomu Laošovi, co by zprávař nejdřív a tak dále. Uh, já jsem se tím moc nechlubil, ale já jsem vlastně nikdy předtím Aha. rádio pořádně neposlouchal. Jasně. Já jsem vůbec, než jsem vlastně přišel poprvé jako do rádia a vůbec jako ta myšlenka, no. tak jsem netušil, že funguje nějaká jako nějaký ranní vysílání prostě a, uh -huh. a jaký jsou moderátoři a tak. Takže já jsem. Uh, když jsem měl vlastně schůzku s tehdejším ředitelem programu Milošem Pokorným, uh -huh. uh, tak uh, jsem jako dost improvizoval a hrozně jsem lhal, <laughs> jakože jsem prostě je poslouchal každý ráno, a že to byly idolové prostě, Jasně. snažil jsem se mu samozřejmě lichotit a uh, opak byl pravdu, já jsem nikdy neslyšel, že jo. Uh -huh. Co vlastně jako tě vedlo k tomu zkusit to jít do rádia, jakože tě bavilo to, to mluvený slovo, sám říkal, že jsem ho neposlouchal předtím, jak jsi se tam vůbec jako odstnul? To byla opravdu náhoda, to si, ten příběh jako sám o sobě není vůbec zajímavý, prostě e, nějak se měnily byty a prostě v rámci výměny bytů ta protistrana, ta dívka, která no. prostě tam byla, tak říká, že hledají e, na Evropu mužský hlas e, do zpráv. No, takhle, takže je to A já v jsem v tu dobu nic tě. jako nedělal a no. říkal jsem si, to je zajímavá jako příležitost, právě protože o tom nic nevím, tak no. by to mohlo být fajn. Yes je. A je fakt, že mi to strašně milé překvapilo, jako to prostředí prostě a to se vůbec nedivím. A jako plán, ale co si vlastně ty plánoval v tu chvíli se svým životem, kdy, kdy ti přišla tady ta výměna bytu? Kdyby tam jako nepřišla, kde bys si třeba možná skončil? Já nevě co dělat, nevěřím na to, že kdyby to bylo jinak. Já, já si vý... myslím, že osud je Samozřejmě. jasná věc. Jasně. Uh, no, um, já jsem netušil vůbec, co se mnou bude. V tu, v tu, v tu dobu to bylo takový jako, uh, už jsem byl poměrně starý a stejně jsem neměl ještě jako o životě jasno. Ani trochu. Ne, že bych ho měl teď jasno, ale... Přece jenom jako dost jsem se v tom plácel a to rádio mě potom začalo strašně bavit. No a pak to šlo poměrně rychle už všechno. Mm -hmm. Vždycky se říká, že Leoš bez tebe a ty bez Leoše byste teoreticky nikdy nebyli tam, kde jste. Souhlasíš s tím? Myslím si, že určitě je na tom dost velký kus pravdy. Mm -hmm. Myslím si, že je strašně důležitý. A to si uvědomujeme oba dva zpětně, že jsme každý fakt úplně jiný. Spíš ten Leoš bez tebe. Jako. tam, tam bych řekl, že ta váha trošku jako těžší. Ne, absolutně ne. Já si myslím, že Leoš by měl úplně jakoby perfektní kariéru i bez mě. myslím si, že se mnou je to jakoby větší, zábavnější, úspěšnější, ale v obráci to platí stoprocentně taky. Takže je to taková zvláštní alchymie. No? Spousta lidí tak nějak by chtěla vidět, jak moc velký kamarádi jste. Protože někde se píše, že vůbec nejste kámoši, že prostě přijdete do práce, odjedete to svoje, co vám jde nejlíp, jdete to domů každý svojí cestou. Byly nějaký ty čo, doby na Evropě, vy, kdy jste si nějaký. útky, roz... že? Útky. No, ty útky. Kdyby jsi si ků, zasloužil kulku, dokonce tam padlo, něco takového. Jsi... No, no, a tak jsem si jako říkal, jak to vlastně skutečně jako máte mezi sebou? Je to s... jak manželství, podle. Aha. Je to takový období prostě, kdy jako je to, když jsme zamilovaní mm, a funguje to, mm. pak se pohádáme, pak je krize a tak. Kdo se přichází usmířit? No, já myslím, že to je taky vzájemný, jakože v tomhle. Tom, je to fakt rozumný. Jakože, myslím si, že jsme našli tu správnou balanc, možná to je tím, že jsme zestárli trochu. Aha. Že, uh, že, jsme jako rozumnější, no. Aha. No jasně. My přijde teda. No ne, tak měl, jako, když to předovnal k tomu manželství, tak jsem si právě říkal, jako, že kdo je ten třeba citlivější, kdo se, kdo se, dřív třeba urazí, nebo kdo je právě naopak ten, kdo jako dokáže potom přijít a říct, hele, sorry, nebo třeba Leoš se nikdy naštvává, třeba ne, že když něco není podle něj, třeba ty fóry a No, tohle. no tak to je, to často. Uh, on se naštvává vlastně, ano, furt se naštvává, <laughs> když, když to není podle něj, ale míň, jo, ale míň. Takže takže čas otupí i ostrý břit. Myslím vůbec. si, že jo, myslím uh -huh. si, že určitě. Je, dá, dá se říct, kdo z vás je jakoby v tom proudu, to týraní show, legendární, kolik je to let mimochodem? 22. 22 let. Je tam někdo, kdo je ten jako šéf, A nebo, hmm. nebo to, je to jasný? takže? Myslím šéf. si, že já jednoznačně. <laughs> <laughs> Říkáš, že tam, že tam prý teď koníš ty kroasány a drobíš, tak Leoš koupil nějaký vysavač konce. Já co, všechno víte. To no je to úplně manželství. Je to totální manželství. <laughs> je to pravda, no. Já tam dělám svinčík a on to uklízí. <laughs> co si myslíš, že ti jako ten věk dal a co si jako ztratil v tom životě? To, co by si třeba chtěl jako znovu nabít. Víš, jak to myslím? Jako, že si řekneš stárnutí v showbiznisu, i vlastně ta raní show, ona vlastně stárne s váma, ty posluchači, všichni stárneme taky dohromady. Ale jenom tak, jako kdyby jsi třeba jako, hodně už filozofický trošku, jo. Jseš takový, jako, takový filozofický zaměřený. Tak měný, já to mám nejde. rád. No tak ty máš taky ale rád, ne? Jako? Mám, mám, no. No to je těžký, jako všechno má svoje pro a proti. Je fakt, že když je člověk mladší, tak má lepší metabolismus, takže není tak vyžranej. <laughs> <laughs> no. A ty jako, jsi hubru přece, ne? Nedávno. Já vím, ale růl. prostě to nejde, když jako, seš líný jako já. To je prostě to, katastrofa. Teď jsem si naplánoval, že bude se hubnout od září, no. tak uvidíme. No a počkej, a není to třeba tím, že jsi už jako i, i táta? Není, nesfotrovatěl ne, ne si vlastně ještě díky tomu? No, já jsem byl fotry, jako sfotrovatěl jsem už dávno předtím, než jsem měl dítě, takže <laughs> uh, ne, no je to tím, že člověk je pomalejší, no samozřejmě. Víš co, já hrozně jako oceňuju, nebo uh, vlastně to obdivuju, to vstávání na ní, jo. Mm. Tím, že jsem to za vás zkusil. Já byl hotový. Ale mě, mě, to vlastně bylo, když jsem na Evropě byl ještě minule, než jsem odešel, abych se zase vrátil, tak jsem jel slavit na Rusky 30 do Amstru. tom, co jsem za vás vysílal asi měsíc. No a skončil jsem s angínou tam úplně hotovo, protože to raní stávání mě hrozně jako roz, rozbilo totálně ten... Možná je to tímhle, si třeba, jako, jak říká, že přibírám a tak. Jestli to třeba není tím, že málo spíš? Narazil se na jednu z věcí, o kterých jsme se bavili s Katkou, s no, naší že opravdu já si myslím, že tam částečně ale pravda bude. Tím, no. že jak my stáváme takhle hrozně brzo, no. tak nemáme dostatek spánků. No. A proto tloustneme. No jasně. Ne proto, že se přežíráme večer. A máš hlavně Těpo, delší že den. pijeme hodně, hodně chlastu. No že? právě, právě. A pak máš ten dlouhý den, kdy to hodně sníst. Tak jsme na to kápli. Navíc jsem Patriku slyšel, že, že kdo má jako melatonin v sobě, tak právě jako dostatek melatoninu, který se produkuje právě při spánku, že jo? tak má jako i lepší jako náladu, rychlejší metabolismus a tak. Ano. V kolik ty chodíš spát? Takhle jako, jaký je tvůj vlastně program od pondělí do pátku, když vysíláte na níž. No já to mám tak, že <laughs> já když nejdu, fakt jako nejdu spát dostatečně včas, no. tak já usínám při vysílání. To vlastně to jsou poslední <laughs> nějak, poslední dny, Milo, vždycky mě budí. <laughs> říká mi, jako vstupu, tybe, ty, ty si usnul při vstupu. To je dobrý, to je dobrý. A já jsem mu vysvětloval, že to je proto, že říkal kraviny, že prostě říká nějaký blbosti. Jasně. Když začne mluvit prostě o těch, prostě o těch svých věcech jako vodvalé a, no. A témata, tak prostě ty oči se neudržej no. a jako padnou. Ale kdo, kdo, jaké vlastně nosíte ty témata? Protože je pravda, ještě dávno, když jsem Evropu dvě vůbec nepovažoval, že bych tam někdy v životě slyšel jako o něco ucházet, tak jsem samozřejmě vás dva poslouchal. No. A v, v, v ostatní byly naprosto ukradený. A tak to. to, má možná spousty posluchačů. To chápu. Ale... my to takhle máme. No jasně, ale, ale jako kdo přináší ty fóry, nebo kde je jako bereš? Je to tak, že třeba si listuješ na internetu, tak to třeba dělám já a fotím si nějaký ty print screeny, těch témat, nebo víš, jakože tenhle ten prout každý den 22 let, jako jak, to jsou jako story ze života inspirovaný spíš, nebo... Je to takový mix, no, jsi to vlastně vymenoval, přesně tak. Všechno tě musí inspirovat, Mělo by, protože tři hodiny vysílat je poměrně, to je nějakých 33 vstupů a to jako zaplnit není jednoduchý. Samozřejmě my si uvědomujeme, že máme spoustu vstupů, kdy to není moc jako ani veselý, ani, ani zajímavý, ale jinak se snažíme prostě se inspirovat úplně všim, jako ty, Jasně. Jsi říkal, že se prostě inspiruješ tím, že si nějaký zprávy prostě ofocuješ mm. a tak. Mm. Tak máme počítače a, a díváme se na zprávy, vlastně takový výtah toho, co se odehrálo. Mm. No a hodně velký procent to je to, co prožijeme sami. Mm. Mm. Pojďme se podívat na příspěvek, ne tentokrát z rády, ale z televize. Jsem tady zprávně na ten Inzerát. <laughs> na, na jaký Inzerát? Já graci ze starého člověka. <laughs> no navrátil, samozřejmě. Nebo se dával Inzerát na spermí. <laughs> Vidíš tam někde nějaký bičík? Jak vzpomínáš na tuhle dobu, Patriku? Je to jako už moc velká nostalgie a myslíš si třeba, že ti sluší nebo slušela televize, nebo byt slušela televize víc než rádio? Mně to přijde hrozný retro. Jo. Když se na to koukám, mi to přijde opravdu jako strašně starý. I to, jak prostě jsme tam oblečený, <laughs> prostě i ty dekorace, to všechno přijde jako, nevím, že to je třeba 50 let starý. <laughs> Takže to znamená tím pádem, že s dobou. Když ti to přijde jako vlastně, jo, protože asi kdyby nebylo tohle, ten schod, tak by se nemohl jít na ten vyšší schod zase, ne? Ale já jsem nešel na žádný vyšší schod. <laughs> no, no, ne, tak jako to v rámci toho vývoje. Jako. Já jsem vlastně, tohle to byly jen takový doplňky k tomu vysílání v rádiu. Mm -hmm. V rádiu byl vždycky to, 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 ten, ten main, mm -hmm. uh, prostě prout a, a ta televize více mě byla doplňková. I když byla fajn, mm -hmm. jako taky to byla zábava, ale v televizi... Teďka už to třeba tolik neplatí, ale máš menší svobodu než v tom rádiu. Ty to můžeš potvrdit, protože jsi taky z rádia, jasně. Že, že že v tom rádiu si můžeš dělat víc věcí, co si v televizi dovolit nemůžeš. No tak jasně, hlavně na, to, toho na tebe nikdo jo. nemusíš přemýšlet. No jako... to ani tak nejde, ale výběr témat a prostě celkově ta atmosféra je jiná než v té televizi, která vždycky byla, profilovala se jako důležitější médium, hmm. tak se tak prostě i ty lidi k sobě tam chovají. A je to takový víc stresující, než to jasně, rádio. Jasně. Co mě nás ústředná? Kde je vlastně vzniknul tenhleto suprový alter ego a ten, ten nápad? Byl to tvůj nápad nebo Leošův? Nebo... Samozřejmě já nevím, jak dneska mladí lidi, ale za nás prostě jako někomu zatelefonovat, vydávat se za někoho no. nebo na, naopak někoho zpozorážet, nám přišlo hrozně zábavný. Jasně. A pak jsme z toho udělali jakoby vlastně jako profesionální teda, rubriku a je pravda, že nám hodně pomohl tehdejší vlastně, francouzský poradce. Mm -hmm. To rády bylo francouzský, teď už ne, ale mm -hmm. patřil francouzům a čas od času prostě poradci, který nám s tím programem jako pomáhali. Mm -hmm. a, a tenhle ten poradce nám řekl, jestli nechceme zkusit prostě nějaký telefonáty, co dělají naši kolegové jako ve Francii. Mm -hmm. Jsme si je poslechli a přišlo nám to hrozně zajímavý. Tak jsme to začali dělat. Je to teda extrémně náročná práce. Mm -hmm. Kdybyste to někdo zkusil, tak zjistíte, že. To není tak jednoduchý, prostě nachytat ty lidi, no, Jasně. A že z ti se vám povede jeden, ale ten jeden potom odvycíláte. Mm -hmm. Těch 9 těch nepovedených ne. A oni se nech, dneska už jako nechtějí se mi zdá bavit, ne? Já si myslím, že to je překonaná zábava, nebo mm, tak mi to přijde, možná se mailím, ale mm -hmm. myslím si, že to taky patří do takového jakoby archivu mm -hmm. a že, že dneska prostě se lidi baví jinak. Ty vlastně ještě máš jednu takovou úžasnou schopnost, že uh, umíš francouzsky. To je jako jasná věc, doopravdy umíš francouzsky. No. A pak umíš jako napodobovat ty další jazyky, ale který, Patriku, ty jazyky umíš a který jenom umíš výborně napodobovat vlastně? Uh, on to má strašně rád, Leoš. On ho zbožňuje, on když prostě zbožňuje. jako na... <laughs> říkám věci německy, v Němčině Zalesi. a tak. Uh, já to nesnáším, protože jak to dělám často, tak mi to přijde jako, že jsem jak upička. Jako. No tak v tu chvíli ale... samozřejmě, když dáte jako i, i, před Karlem Gotem to třeba dělal, já si pamatuju. Já vím. Jestli ti v tom bylo jako příjemně, že? Ne, Nebylo. já to nemám rád. <laughs> no do, do Ale dělám to. Na... No takhle, k té otázce. Tak na škole jsem měl ruštinu, ano, pak angličtinu, jasně, že anglicky jako se trošku domluvím, rusky moc ne, uh -huh. když to jsem vlastně studoval nejdýl, že jo. Jasně. Uh, no a pak francouzsky a trochu italsky. Uh -huh. Patrikku, jaký vlastně je ten, když říkáš třeba, tady to jsem moc neměl rád, tady to nemám rád, jakože popičku dělat prostě cvičenou na povel. Co jako by máš rád, naopak, co, co, co ti na tom rádiu nebo celkově v tom, co prostě děláš. V čem se jako pobavíš ty sám? Jaká rubrika nebo téma nebo víš, jako, co tě vlastně potěší, že to jako přestává být v tu chvíli jako prací a vlastně tě to jako baví, že prostě ten čas u, u, uteče mnohem rychleji. Že? Mě baví, když do rádia pomlouváme kolegy. <laughs> to je skvělý. Fakt jo? No. Tedy jako do jo, přímo do rádia. Přímo do rádia. Jo. Pak samozřejmě jako je uh, ta A koho strana... třeba takhle teď? Na... Asi tebe. <laughs> no počkej, to Ty jsi... Jsi jako na prvním místě. Eh, pak Libor Bouček, jo? Jasně. Pak často pomlouváme vedení. To teda neděláme moc do éteru. No, to se snažíme prostě, teď, tam, teď tam je klid, ne, jako zase. No, tak teď jsme vedení dlouho neviděli. Teď tam nikdo jako, nechodí. No, jak moc velká překážka může třeba to vedení v rámci vás? Protože vy jste vlastně tam naprostá ikona, kterou, když tam přijde manažer a je jako normální, jako mentálně, tak nemůže prostě přijít a něco vám vyčítat. Prostě to nelze. Ty, Jindro, dobře víš, že rádiový trh se měří podle poslechovosti stejně yes. jako jako yes. televize yes. a my vlastně máme každý tři měsíce výsledky. To znamená, že pro moderátora jakýhokoliv rádia... Je ten život takový, že prostě každý 3 měsíce se klepe o to, jestli zůstane mm -hmm. na svém postu nebo ne. Mm -hmm. Takže to není tak úplně jako pravda, že by to prostě šlo všechno automaticky nebo, nebo samo. Kdyby ty čísla nebyly, kdyby prostě nebyla ta poslechovost taková, jaká je, mm -hmm. tak si myslím, že by nás to spláchlo stejně jako kohokoliv jiného. Takže mm -hmm. jsme strašně moc vděční a rádi, že, že máme ještě pořád tolik posluchačů, a který s náma vstávají a poslouchají nás, je to úžasný. Ale jak, je jak, vlastně je dneska jako rádiový trh? Protože někdo říká, že rádio umírá, víš, jak, že to prostě poslouchají jenom lidi uh, v autě a tak. Jak to vnímáš ty? No, to se říkalo už, když, jsme, když jsem přišel do rádia, že rádio prostě na ústupu a jo? že umírá. A do dneška neumřelo, takže já věřím tomu, že rádio jako přetrvá a, a, bude furt fungovat. Ale televize nějak umírá, ne? Poslední dobou jsem slyšel. Já, já, ne, jako jsme tady, tak asi to nějakou, nějaký smysl zatím, má to no, Zatím, zatím, Hale, a, ale jako, ale umírá, mi říká režise teď on do ucha. Prachy na to nemáte, že jo? Prachy Když jsem se ptal, jaký je honodář, tak, tak mi řekli, že mi dají jako na, na benzín. No, tady dostaneš kolu v A kolu jsem dostal, to je smutný. <laughs> jaká, jak je, jaká je podle tebe vlastně, Patriku jako budoucnost vůbec médií a toho humoru v nich? Jako, co tobě přijde dneska? V rádiu nebo v televizích vlastně vtipný. Jako zasměješ se ty něčemu, co by ten konzument, jako těm, co vysíláš 22 let z té Evropy, 2, kdyby si se měl dát do této tý role, toho, že někdo by tě měl bavit. Je to vůbec jako možný? Já si myslím, že co je fajn no. na, na vlastně té dnešní době, je to, no. že člověk nemusí čekat až na to, co mu nabídne rádio nebo co mu nabídne televize. No ale že si může vybrat z té nabídky a pustit si to sám. No právě, a tak co si... Že se nemusí čekat. No to je to, co si, si jako nespustíš. revoluční. Co si rád jako pustíš, Já. co tě jako pobaví, tebe. Hele, my hodně koukáme na Netflix, protože tam je nepřebedný množství fakt velice kvalitních mm -hmm. seriálů i filmů, i na HBO. No a na co koukáte konkrétně? Jako víš, jako co třeba no sledují, strašně. Jako... teď strašně moc. Teď si dívám na třetí řadu Dark. Mm -hmm. A tak to, to není úplně jako, že for třeba, nebo vtipný, že jo? Jako, že by to bylo... To není prvn... úplně jako, že by jako si člověk jako, u toho zastavili. No a humor, tu kategorii, Kdo, co tě třeba poslední dobu bavilo? Uh, ty jsi mě zaskočil. <laughs> no to je zajímavý. Že vlastně kromě nás nikdo jiný vtipný není, že jo, takže Třeba moje zprávy na Barandově. Třeba tvoje zprávy na Barandově, to se nedívám. <laughs> takže, takže teda Patrik Jezucký, jeden z největších humor, humorotepců tep, v Čechách. Humorotepců. Humorotepců tvůrců humoru nemá teď co by ho jako pobavilo. E, nějak jako je fakt, že já se radši dívám na e, thrillery prostě Aha. a na nějaké takové jako akční věci, bych vyl, že bych vyloženě jako vyhledával humor, do, jako v televizi jasně, nebo, jasně, nebo, v rádiu. Jasně. Momentálně. Není to třeba tím, že by si podvědomně jako některé ty fóry vlastně třeba přebíral nebo takhle? No, nebyl to nikdy důležitý. To je naprosto běžná věc, že když něco slyšíš, třeba se často dívám na na francouzský pořady, mm -hmm. tak tam se hodně jako a hodně čerpáme. Ale tak to je normální. Mm -hmm. Na jako houba, pak to tady vypustíme. Ale je nějaký. Je třeba vtip nebo nějaká vtipná situace, kterou si třeba v poslední době zažil? Mm -mm. Něco, co by tě pobavilo? Není. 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 Ale ty, jak jsi na té chatě, tak si tak jako říkám, že ty jsi bydlel v centru, ne, Prahy, no. jestli si dobře pamatuju. No, já jsem, já, jsem to se to rozstrechnu, to jsou všechno. Vy se tady vlastně před kamerou vy co o sobě víme. Vy o mě víte všechno. No ne, zase ne všechno, ale tak vím, že se to tak jako povídal, že Patrik prostě bydlí v centru, že jo. tam dole nějaký ten bar, že jo, ne, kam si taky chodil rád. Restaurace, no. Restaurace. A teď jsi najednou na té chalupě a líbí se ti tam. Líbí. Tak si jako říkám, jestli třeba na ten život jako nezačínáš koukat fakt jinak i tady v těch hodnotách. Aby se z třeba nastal Jaroslav Dušek za chvíli, nebo někdo takový jako víc oduševnělej, spirituálně založenej. Um. <laughs> no ne, tak... No ne, no ne. Ne, Patrik, no, na chalupě. Na chalupě. V přírodě. V přírodě, ano. No, ne, řek to dobře. Na chalupě v přírodě je tam lepší vzduch a my už tak často jako nechodíme, jakože takzvaně kalit do hospody. No. Všichni mi volá. <laughs> Kdo to je? A... Ano? Já jsem v televizi teď tam. Dobrý den, zdravím vás. My jsme, rád vás poznávám, my jsme Patrika pozvali dneska na rozhovor na kůl. Je... Už, tak jo. už vedá hlavičku, už je to všechno jasně. No, ahoj Olíčku. Já. Čau Olíčku, ahoj. Vítej v televizi. Tady jsou kamery, víš, my si jako povídáme s tátou o věcech. Už nám jde prout? Jo, musela jsem jít ven na hodit pojistky, víš. Zvládla jste, jo? jo? Tak prosím tě, oni na té prvně na to nemají prachy vůbec. No a co? No na mě. Já myslím, že by tady nějaký honorář a oni prejí, že na benzín jenom. Ty dej honorář. <laughs> Budu muset končit. Zavolám, ahoj. <laughs> prejí, Ale... dej Patriku, dokážeš si vůbec představit to? že jednou skončíte, někdo vás nahradí a jako, nějak jako adekvátně? Jako myslíš si, že, že, že jako je aktuálně na tady tom jako českým poli někdo, případně dvojice nebo jedinec, to je jedno, kdo by jako byl schopný to tahnout nějakým způsobem jako za vás potom? Já si myslím, že většinou tak, když se něco plánuje, uh, tak to dopadne úplně jinak a hlavně nepředstavitelně. Mm -hmm. Jakože že vlastně to, to, jak většina věcí skončí, no. je uh, v, v takové té úrovni toho, co by si člověk absolutně nemohl představit dopředu. Mm, mm. Dám příklad, že, že my si myslíme, že nejenom, že po nás nikdo nepřijde, mm. ale že obecně ten, ten rádiovej, rádiový, bych, bych to řekl, ten, ten duch toho rádia prostě jakoby odejde. Že to prostě zestárne. Mm. To znamená, my budeme vysílat, vysílat, vysílat a pak nakonec zjistíme, že to rádio už nikdo neposlouchá, mm -hmm. že si každý prostě pouští věci podle toho, jak chce. Mm -hmm. Není závislý prostě na tom, že my mu ten program jako připravujeme. takže jako by si myslíme, že s tím rádiem zanikneme i my. Jo, no, to respektive jsi... s námi zanikne rádio. No, no, jasně, to, se, to, se, to jsem tam taky slyšel, že prostě se říkalo, že až prostě Mareš a hezucký vody do z Evropy 2, Evropa 2 končí. Ano, ano. No tak jo? Je to jo asi konec světa, se dá okay. Každý konec je nový začátek. To hmm, tohle ne, to bude definitivní jako konec. <gul> už potom jako nebude vůbec nic. <gul> tak bych za manželku, a tě tady nezdržujeme. Tak jo, tě čau, rád, rád jsem tě viděl. Já tebe, jako Děkuji. <gul> Paráda, tak to bylo dobrý překvapení. Ale kdyby to nebylo překvapení, tak bych se samozřejmě na to ještě víc připravil. No. Já jsem si to taky právě říkal, jako, že je lepší, kdyby já, se na to líp připravil. Já to jsem já jasné. Jasné, jasné.